Dobrý den dámy a pánové, hezký Vánoce, pokud se na to díváte, ještě dneska doufám, že jste dostali, já nevím, všechno, co jste chtěli a tak dál. Každopádně vítejte u recenze filmu Jumanji, vítejte v džungli, vítejte u recenze filmu Jumanji, moc vítejte v jedné větě. Každopádně vedeme se na to Jumanji, je teda pokračování původního Jumanji, hádám, že to není pro někoho žádný překvapení, a je to tak nějak updatovaný pro moderní dobu, takže už to není desková hra, ale je to prostě počítačová hra nebo konzolová hra, hádám, proto, nebo celkově je to vlastně konzole, když na to přijde a to to znáte z traileru, tuším, pokud jste teda viděli trailer, ale ono se mu nedalo moc uniknout. Hráli ho snad před každým filmem a byl před YouTubeovými videama a byl prostě všude, čili předpokládám, že jste ho aspoň jednou viděli a tohle to pro vás není spoiler. Zároveň teda trošku se změnily ty mechaniky, původní desková hra Jumanji tak nějak vnášela věci do našeho světa, zatímco nová počítačová nebo konzolová hra Jumanji vtáhne hrdiny do jejího světa. Což je relativně zajímavý update, přestože teda mohli jsme to vidět asi v milion a jednom anime, tenhle ten koncept člověka, co se zase, zasekne v počítačové hře. Nicméně moc takových filmů není a upřímně co mě velice pozitivně překvapilo, bylo, že to nebylo jenom jako, no a teď jste ve videohře a vlastně všechno je pořád stejný, ale že tady vzali v potaz, že by mohly existovat určitý herní mechaniky a podobné věci a některý z nich docela inteligentním způsobem využili v průběhu tohle z toho filmu. Takže za to palec nahoru. Samozřejmě dá se tu vidět docela dost nevyužitýho potenciálu v téhle z myšlence, Nicméně jsem rád, že s tím vůbec ty tvůrci filmu nějakým způsobem pracovali, takže to bylo fajn. Dál, co se týká hereckých výkonů v hlavních rolích, tady máme Dwayna, The Rock, Johnsona, Jacka Blacka, Kevina Harta a Karen Gillian, a.k.a. Amy Pondovou. Všichni hrajou solidně, ale některým z nich jde zkrátka to předstírání, že jsou vlastně někdo jiný líp než ostatním. Takže třeba Jack Black hrál Betany, podle mě opravdu vtipně, a přestože to bylo jako relativně kliše, to, co dělal, tak zkrátka Betany byla napsaná jako takovýhle klišovitý charakter. Na druhou stranu přijde mi, že celá tahle jako premisa, že všichni jsou vlastně někdo jiný, se dá o něco líp stvárnit, když zkrátka využíváte jenom šablonovitý charaktery a zároveň mi přijde, že tady na ten film prostě člověk o to neočekává žádný úžasný vývoj postav ani nic jiného, takže to, že je to všechno tak nějak šablonovitý, mi nepřišlo úplně špatný, no nebo rozhodně mi to nějak extrémně nevadilo. The, The Rock, nebo Ben Johnson, hrál zkrátka skoro tak jako vždycky, nebo už jsem ho viděl v nějakých filmech tuhle postavu hrát. Nebyl to ten stoprocentní drsňák, protože jeho tady ten reálný protějšek, který měl stvárňovat, byl takový jako nerdík, čili prostě snažil se, ale zkrátka mi přijde, že e, Rock, i když se opravdu snaží, tak on má takový ten svůj klukovský šarm, tak snažil se ho tady jako. Využít hodně, aby nepůsobil neustále jenom jako mega drsňák, ale přesto mi přišlo, že zkrátka občas trošku pokulhával. Dál Kevin Hart, hrál Kevina Hart zkrátka a ne, nějak moc jsem v něm úplně neviděl toho drsňáka, který byl původně na té střední škole, který byl ten jeho jako reálný protějšek, nebo ten postava, co byla v reálném světě. Jako trošku tam byl, bylo vidět, že se tam snažili tak trošku nadspat, nicméně spíš to byl Kevin Hart, hrající typického Kevina Harta. Takže pokud ho máte rádi, předpokládám, že to pro vás nebude nic špatného. No a Amy Pondová, nebo Karen teda, ta mi přišlo, že hrála dobře. Celkově tuhle z tu herečku mám velice rád a přišlo mi, že se tak nějak skoro, skoro nejlíp ze všech ujala tý svojí role a že člověk jí opravdu věřil, že není úplně cool, sexy holka v reálném světě, že to bylo dobrý. Jinak byl tady humor, který fluktuoval, řekněme, místy dobrý, místy horší, nebylo to rozhodně nic úplně extra skvělého. a zase všechny vtípky nebyly jenom v traileru a několikrát jsem se reálně zasmál u toho filmu. Co se týká akčních scén, bylo jich tu relativně dost a efekty nebyly zlý, místy to nebylo nic úplně skvělýho a prostě jako já třeba jsem už docela dost zvyklý na tu Disneyho produkci, kde prostě vysypou čtyři koše nebo čtyři nůše plný peněz na jakoukoliv scénu. Takže to se tady zkrátka neděje. Čili místy jsou digitální efekty znatelné a prostě není to ten absolutní top shit, ale podle mě to vypadá dobře a složitou čelu tak nějak jako v pohodě. A to by zkrátka bylo pro mě osobně Jumanji. Je to solidní film, pokud potom prostě nechcete nic chytrýho, nechcete potom, aby vám to nějak změnilo život, ale chcete prostě vypnout mozek, kouknout se na něco, co je vtipný a akční, tak Jumanji vám podle mě žádným způsobem neublíží. Takže má cenu na tohle stojí do kina, pokud chcete vidět něco podobného, tak jo, zároveň nemyslím si, že je to něco, co by bylo nutně potřeba vidět a zároveň s tím nemyslím si, že si to úplně zaslouží Medvedovu pečeť kvality, ale bych to má jako, jako silný tři hvězdy, kdybych měl hodnotit na ČSFD, čili nějaký HM 60, třeba i 6 nebo 7%, ale prostě furt zůstaly u těch tří hvězd a tím bych to hádám jako nechal být. Je to v pohodě film, já jsem se bavil a myslím, že i vy, když na něj půjdete, prostě nemáte nějak extrémně rádi původní Jumanji, protože v tom případě byste si docela lehce mohli začít myslet, že tohle je tak jako úplně serena odkaz toho starého filmu, ale upřímně já prostě nejsem až tak obrovský fanda původního Jumanji, takže to, že prostě tu myšlenku někdo vezme a bude s ní pracovat, mi nějak zvlášť nevadilo, obzvlášť, když do toho přidá tolik nových myšlenek, jako to udělali v tomhle tom filmu. Takže to je bylo hádám všechno, díky moc za sledování a díky mým MVP patronům samozřejmě. Můžete dát like, po případě dislike, zanechat komentář nebo něco Podobného a někdy příště.